Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Week of Legends, vašich pravidelných zpráv za poslední půl týden stručně a srozumitelně. Jdeme na to. Tak nám konečně přišly ty ortodoxní Vánoce a Rusko to opravdu zohlednilo. Putin vyhlásil příměří a nařídil vojákům zastavit palbu. Ukrajina s tím nesouhlasí, možná protože jestli chcou Rusáci svátky klidu a míru, tak by možná mohli odejít z cizí země. A taky jsou jisté pochyby o tom, že to Rusové mysleli v dobrým. Oni totiž v defenzivě potřebují každý den na to, aby mohli doplnit zásoby a lidské síly, a k tomu se Putinovi bude lépe vyhlašovat ta druhá mobilizace, protože Ukrajinci jsou přece teď ti zlí, co nechtěli přestat válčit na Vánoce. Příměří jinak už proběhlo a čistý to úplně nebylo. I hodinu po jeho údajném startu pořád na Ukrajinu lítaly z Ruska rakety. Ale abych jenom Putinovi nekřivdil, tak toho bylo potom méně. Ekonomika Ukrajiny klesla meziročně o více než 30%. Když to klesne jinde o pár desetin, tak lidi skákají z oken, krize, kolaps a všechno možný. Tady to je přímo o třetinu, tak si dokážete představit, jak moc to je. Rusko nasadilo fregatu s hypersonickými raketami. Pokud vás ale zajímalo, proč ještě nikde žádnou nevystřelili, tak je to dost pravděpodobně kvůli tomu, že je lepší s nimi jen strašit. Z toho, co jsem si pozjišťoval, neznamenají až takovou hrozbu, ale dokud nikde nespadly, tak lidi si o nich můžou fantazírovat, jak chtějí. Zde jsou satelitní snímky Bachmutu. Tak to vypadal před válkou, tak to vypadá nyní. Jediný barák nezůstal nepolíben. Rusové údajně nasadí svůj papírově nejsilnější tank T-14 Armata. Mají jich jen pár, protože to jsou prototypy a taky podle toho jsou i funkční. Podle ruského provládního armádního článkáře mají velice pochybný motor, kvůli tomu takřka musí v každém tanku jezdit tým techniku, aby se nerozpadl. Armaty tak zřejmě budou nasazeny spíš kvůli propagandistickým účelům. Já ale znám lidi, kteří jsou s tímhle nápadem velice spokojení. Toto je nejlepší ukrajinský armádní sbor. Rusům pořád leží v žaludku ten masakr mobiků v Makijivce. Bývalý šéf proruských separatistů Igor Girkin prohlásil následující. Je допустим, начальник генерального штаба. Я моя рабочая версия, что он кретин. У кого-то может быть рабочая версия, что он агент врага. Его... Jak špatně na to musíš ve válce být, když člověk, co si přeje vaše vítězství, si myslí, že hlavní vedoucí tvé armády je buď to kretén, nebo nepřítel. Prigožin na videu dal svobodu za půl roku služby prvním trestancům, co byli naverbováni do Wagnerovy skupiny. Jeden z nich byl identifikován jako týpek, co umlátil kladivem svoji babičku, mimochodem veteránku z druhé světové války, aby mohl prodat její byt. Normálně měl v Gulagu strávit 14,5 roku, takže venku měl jít až za 7 let, ale může ve společnosti svobodně kráčet už teď. Propaganda dělá další pohádky. Tato kapitánka dostala medaili za své hrdinné činy na frontě, přímo od pana Putina. Ale přitom je to další z mnoha hereček, které ho obklopují, aby se nemusel stýkat s neověřenými lidmi. Tady hraje pobožnou ženu při mši. Tady zřejmě nějakou rybářku. Tady máte koláž s dalšími herci, kteří se opakovaně v Putinově okolí během natáčení objevují. Ukrajina prý plánuje na jaro obrovskou ofenzívu. Zřejmě kvůli tomu i teď Západ posílá už pořádný děla, aby mělo čím střílet. Německo pošle obrněná vozidla Marder a protiletadlový systém Patriot a Amerika se svým zatím největším balíkem pomoci mimo jiné dodá 50 těchto zabijáků M2 Bradley, které díky svým raketovým systémům jsou schopné sundávat i tanky. Během války v Iráku jich dokonce sundali více než americké tanky Abrams.
Cena plynu klesla na nejnižší úroveň od září 2021, což nás dostává na ceny před válkou, ale pořád to není tak dobrý, jak před covidovou krizí. Kandidát na prezidenta od SPD Jaroslav Bašta se začíná čím dál více stávat středem pozornosti. Lidem se hlavně líbí jeho slib, že pokud vyhraje, odvolá vládu. Na základě čeho byste tu vládu chtěl odvolat? Před 10 lety tady byla vláda, která měla 118 poslanců v poslanecké sněmovně, kteří ji podporovali. Padla, místo toho nastoupila vláda úřednická, popravdě řečeno prezidentská, a byly předčasné volby. Tento vývoj očekávám. Je znovu podotýkám podle právníků, by to byl protiústavní půd. To, že by to byl protiústavní, ho asi vůbec neštve. Po téhle debatě se chtěl Tomio chytnout momentu a sdílel průzkum, kde má Bašta už 18,1%. Akorát ten průzkum je od agentury, která neexistuje, někdo si to uplácal ve Photoshopu. Za to pak bylo SPD na ČTčku grilováno. Čel jste někdy o agentuře pro výzkum veřejného mínění Star Research? Ne, neslyšel. Přesto vaše strana zveřejňuje její výzkum, že právě Jaroslav Bašta tam má přes 18%. Proč používáte agenturu, kterou vlastně nikdo nezná? Nevím, prostě něco takového se objevilo v médiích, je to pro nás zajímavé. To tak, na vašich stránkách. Ano, tak jsme to prostě uveřejnili, ale já si myslím, že to není nic proti ničemu. Prostě my jsme si to nevymysleli, prostě našli jsme to na internetu. V jakých médiích se to prosím objevilo? Uveřejnili jsme to, já nevím, já jsem to na ty stránky nedával, takže nemám o tom žádné informace, ale uvidíme. Prostě není to žádný výmysl, prostě nikdo z nás. Ta agentura takového neexistuje, nikdo ji nezná. Tomio taky sdělil TikTok, který vystřelil ruskou propagandu přímo z mého videa, čím jsem se oficiálně dostal na Tomiovu stránku. Nechtějte po mně, abych ho nahlašoval, byl bych pokrytec. No a Bašta sdílel mím, který ukazuje lásku k vlasti. Zajímalo by mě, jestli by to udělal, kdyby věděl, za kterého filmu to je. A kde Ukrajina? Každopádně slušnočeši jsou za Baštu velice vděční. Dokonce zacházejí tak daleko, že pro něj vytvářejí i kampaně, protože je to přesně ten kandidát, co nejvíce bere voliče Babišovi. Ten se svým soudem spěje do finále. Jakým způsobem se vede tady politický boj? A to nejhorší, ten skutečně lidi, které nemůžu nazvat jinak než lidský odpad, je, když zneužijí nemocné děti proti politikovi. To jsme tady ještě neměli, je to samozřejmě strategie, mně je to líto, nemohl jsem mlčet, protože samozřejmě celý ten proces je vykonstruovaný, je to politická záležitost, žádné důkazy nebyly předloženy, já jsem panu státnímu zástupci vysvětlil, proč to není o Evropské unii a všechny ty jeho připomínky, já myslím, že jsem zvládnul, nebyl předložen jeden důkaz, že by jsme něco byli, udělali protizákonně, ani paní Naďová, ani já. Tohle byla tak minuta a už v ní se několikrát zopakoval. Dokážete si představit, jak musela vypadat jeho dvojhodinová závěrečná řeč? Záznam z ní není, ale pro představu takhle to vypadalo předtím u doplňování výpovědí. Skutková podstata organizátorství však může být naplněna pouze při existenci nejméně třech. Opakujete to, co jste vypověděl už minulé, navíc to není tvojí a právní hodnocení a ještě je špatné, protože to není pravda. Pokud je organizátorství, pletete si organizovanou skupinu organizátorství jako formu účasti. Jsou to dvě různé věci. Dobře, a hlavní problém je, že opakujete to, co jste řekl už minulé. No tak já myslím, chybu že druhého účinku a tak jsem všechno slyšel. Ano, samozřejmě, já to považuji za důležité, aby jsem o tom... Ano, ale my jsme to pochopili na poprvé, to znamená, požádám vás, abyste doplnili svou výpověď, ne abyste nám četli opakovali, co jste četl minule. Verdikt by měl být už toto pondělí, ale žalobce navrhl pro něj podmínečný trest 3 roky a soudce většinou nedává horší trest, jak ten navrhovaný, obzvlášť když toto je maximum v těchto věcech, takže Babiš dost pravděpodobně za mřížemi neskončí. Babiš pak v rozhovoru konečně přiznal, že lhal ohledně Čapího hnízda, aby to hned otočil a udělal ze sebe srdečného tatínka. Uznáváte v tuto chvíli, že jste ze začátku té kauzy v podstatě veřejnosti lhal o tom, kdo vlastní tu firmu, že nevíte, kdo vlastní firmu? Ano, já jsem chránil rodinu, chránil
jsem děti. A já jsem nikdy neslyšela od vás třeba, ano, já jsem lhal, je mi to líto, bylo vám to líto, potom omluvil jste se. Já jsem neslyšela, že byste se za to veřejnosti třeba omluvil. Já se samozřejmě můžu za to teďka omluvit, ale já myslím, že každý rodič chrání své děti a chtěl jsem jim ušetřit. Ne, vy jste politik, vemte to takhle, jste politik a ta důvěra v politika je velmi křehká věc. Teď jde o to, jestli můžou lidé volit si za prezidenta, za premiéra člověka, který jim v podstatě v takto vážných věcech lže. Já jsem v první řadě táta a rodina je na prvním místě. Jo, chránil si rodinu tím, že si z ní udělal bílýho koně. To ti se žrada. Tak. No, vlastně. Tanuše Nerudová v DVTV silně pohořela na tom, že na ní vytáhli incident s tahákem, co používala během testu znalostí OČR v listopadu. Co ale o vašich schopnostech zvládnout zahraniční a bezpečnostní agendu vypovídá to, že jste při testu na tohle téma během jedné z debat na konci listopadu musela koukat do taháku? Aha, já jsem do žádného taháku nekoukala. Narážíte asi na můj černý deníček, který se stál... Jste neopisovala. Který se stál neopisovala. To je deníček. Už vidíte, že mám všechno vyplněno. A to je deníček, ve kterém mám zápisky z diskuzí, protože věřte mi, že když chodí člověk do diskuzí, tak velmi často, když je tam 5 nebo 6 kandidátů, tak velmi často trvá, než se na něho dostane řada a chce reagovat na někoho, takže si zapisuje zajímavé věci. Je to deníček, kde mám spoustu věcí, ani jedna otázka. Pani Nerudová, vy máte v deníčku napsáno, kdy vstoupila Česká republika do Evropské unie? Ne, já mám v deníčku napsáno postupně, kdy státy vystupovaly a přistupovaly. Mám tam také napsáno, kdy vzniklo OSN. Mám tam napsáno na základní data, jsou to moje osobní poznámky. Můžu vás ubezpečit, že z toho testu jsem neměla žádnou věc v tom deníčku napsanou. Můžeme si to tady klidně vyzkoušet. No, vy se díváte do vyplněného testu, listujete v bločku a nakonec si vidět, že v testu něco opravujete. To je na tom videu na serveru i dnes vidět. Já jsem si do deníčku zapisovala. A v tom notesu je skutečně vidět, co je v něm napsané. Datum 2004 vstup do Evropské unie. No a to určitě nesouvisí s otázkami v testu, to asi víte. Do deníčku si píšete skutečně věci typu, kdy vstoupila naše země do Evropské unie a podobně? A já znovu opakuju, že ten test byl vyplněný a můžete mě tady vyzkoušet z těch otázek. Všechny ty odpovědi mám tady, v tom deníčku mám svoje zápisky. Kdy se Česká republika stala členem Severoatlantické aliance a kdy vstoupila do Evropské unie? 2004 a členem NATO jsme se stali 2002. Tak v jednom letopočtu máte chybu, ale my bychom přeci jenom vyžadovali přesné datum. To znamená vstup do Evropské unie, tam jste byla správně s rokem, ale ještě potřebuji úplně... V květnu, myslím, to bylo. Ani vůbec tolik nevadí ten fakt, že ty data nakonec z hlavy neví, jako to, že lhala u takové blbosti, jako je to, že používala tahák. To má pak člověk problémy věřit u těch horších kauz. Rád bych docílil neutrality a hodil vám sem i nějakou špínu na generála Pavla, ale ten má teď aktuální leda to, že byl toxický na Kalouska a nazval ho starou hysterkou. Jestli to bylo opodstatněné nebo ne, to nechám na vás. Volby se každopádně blíží a já bych vám doporučil na něj jít, protože pak automaticky ztrácíte právo si stěžovat na prezidenta na dalších 5 let. A to by bylo nemilé. Na volební kalkulačce si můžete zjistit, jak se s vámi jednotliví kandidáti shodují v různých politických názorech. Doporučuji si najít ale ještě nějakou, protože u této jsou některé otázky blbě položené a odpovědi nejsou tak jednoduché jako ano nebo ne. Na Demagogovi si můžete zjistit, jak moc jednotliví kandidáti říkají nepravdy, nebo třeba na koho nevolit CZ máte seznam kauz pro každého kandidáta. Zeman odmítl jmenovat Hladíka novým ministrem pro životní prostředí, protože byl součástí vyšetřování té korupční kauzy v Brně. Nebyl z ničeho obviněn, jemu policajti prolezli kancel a nic nenašli. To ale neznamená, že tam nic nebylo. Jurečka si každopádně ho jmenoval náměstkem a Hladík tak bude rezort řídit tak či tak, do té doby, než Zeman skončí a zvolí ho jako ministra znova. Podle mě je to špatný krok, určitě je na tuto pozici spoustu dobrých kandidátů a snaha tam protlačit tohoto za každou cenu akorát naznačuje, že by tam mohla být nějaká skrytá hnací síla. Naše vláda pro nás jinak chystá nějaké změny, nerfnou se alkoholici v autech, ti budou dostávat vyšší pokuty a za auto budou moct mladí lidé skutečně sedat už od 17 let. Plánuje také oddělat známky pro děti prvních 3 ročníků základní školy, místo toho se jejich výkon bude hodnotit slovně a kriteriálně. Dostanou takový prostě feedback. Ministerstvo zdravotnictví si zas uvědomuje nedostatek lékařů v zemi a chce tomu pomoci finančním příspěvkem začínajícím obvoďákům a dětským doktorům.
Česká vlastenecká scéna má nového exota. Jmenuje se Líbal a rád se natáčí při vlasteneckých pózách. V Chorvatsku slavnostně se Schengenem zavedli i euro. Přeze všechny sliby jim tam všechno ale zdražilo. Podle chorvatského ministra pro hospodářství je to tím, že se na tom snaží lidi vydělat a slíbil, že bude situaci řešit. V Americe po zvolení republikánů do kongresu se poprvé po 100 letech stalo, že se po prvním kole nezvolil předseda sněmovny. Solidně jim to potrolili Trumpovci a jiní konzervativci a hlasovalo se celkem 15krát, než se nějak ve straně domluvili a favorit McCarthy byl zvolen. V Praze zatknuli ninju. Kdyby se mi tě napadlo, víš se. To to nedělej. Já jsem nevěděl, kde jsi. Joha? Tata. Ne, když jsem policajt, ne? Tak ninju tu. Ninju. Ninju. Tvoje ninju tu není moc dobrý. My jsme ti říkali, tisíckrát jsme tě upozorňovali, buď v klidu. Občanku si vezmu znova, nejde to. Já nechápu, co dělal v Praze a jak to, že mluví česky. Já myslel, že ninja je Amerikánec. Andrew Tatem tolikrát flexená kolekce aut, včetně jeho Bugatti za 3 miliony euro, byla zabavena rumunskou policií. Tohle je to, co se stane, když nerecyklujete svoje krabice od pic. Vítnula Greta Thunbergová. Slavek Boura možná bude obviněný z pašování drog. U soudu ho poznala svědkyně. Slavek Boura byl moderátor třeba pořadu Rande, nebo vystudoval jako porota v Doremi. Ty ráda pereš? No. Vážně jako do pračky nebo na valše? Pračce. Pračce. Jako koukáš, jak se to tam točí? No. To je hezky, takhle se opřít. Prádlo se tam klokotá, že? Takhle to myslíš? No. Zajímavý koníček. Co s ním děláš, když se vypere? Kočku mám doma. Tento frajer ve frýdku místku neudržel svůj Sigma mindset a totálně v podchodu vypnul tohle piano. Ty vole, takový gigasamec. To je alfa ty kokos. Neskutečný G. Město nyní hledá dárce nového pianina. V Mexiku byl zadržen syn El Chapa, Ovidio Guzmán. Drogoví díleři jsou pořádně na zlobení, milionové město v Sinaloe Culiacán bylo kvůli gangovým nepokojům kompletně ochromeno. Lidem bylo doporučeno nevycházet z domu. Dánská policie už od dubna minulého roku má takzvanou online hlídku. Tito policisté budou hlídkovat za počítačem, chodit po Counter-Strikeu, Minecraftu nebo Fortniteu a dohlížet na správné chování občanů ve hrách. Ne, nedělám si srandu. Ano, myslím, že to je dobrý nápad. Opustil nás Al Bowen, známý jako herec doktora Silbermana v Terminátorech nebo jako hlas několika postav ve Vovku, včetně krále Terenase. Remember, our line has always ruled with wisdom and strength. And I know you will show restraint when exercising your great power. TikTokerka dostala ban na TikToku kvůli tomu, že algoritmus její fotky bez make-upu kvůli jejímu akné vyhodnotil jako drastický obsah. Její účet byl samozřejmě později navrácen. Jestli kvůli tomuhle dostanu žlutej dolar, ty vole. Tomuto Indovi zemřela manželka a on si ji nechal udělat kompletně jako silikonovou panu. Což je přesně pravý opak toho, co by v jeho místě mnoha manželů udělala, ale hodně dobrý. Naši junioři v ledním hokeji do 20 let se na mistrovství světa opět setkali s Kanadou, tentokrát ve finále. Souboj nicméně prohráli v prodloužení a odnáší si ze šampionátu stříbrnou medaili, což je i tak dobrý výkon. Tento vynález čím dál více v Česku pomáhá bezdomovcům přezimovat nebo žralcům přežít noc. Na Trutnovsku chytnuli stáje, umřelo asi 150 krav. Bú. BMW ukázal technický koncept, jak by se mohlo propojit ježdění autem s augmented realitou a doufám, že taky autopilotem, protože lítat ti takhle ryby před autem bez něj, tak seš v nějakým stromě raz dva. HTC ukázal svého rivala pro Meta Quest 2, až na to, že tak 2,5krát dražší. Tento genius kompletně přetvořil Fallouta 2 jako doomovský first person. Je to dostupné zdarma, je to spíš taková technická beta zatím, ale už teď to vypadá dost dobře. Musíme doufat, že právníci Bethesdy zrovna spinkají. Red Dead Redemption 2 má konečně češtinu od fanoušků, takže se na ten 80-hodinový hlavní příběh můžete vrhnout bez slovníku. Gus Gus Duck pokořil Amogus v rekordu hráčů na Steamu. Opět říkám zaslouženě, autoři na hře pracují daleko více. A nyní to nejlepší z československého Twitche. Je jedna ráno a ke mně jedou Benga Lul XD a bylo by to lepší, kdybych to by jeli v jednu odpoledne.
to já ho zatlouk do toho šrotu. Zajeb ho k tomu druhýmu. Zajeb, počkej. Patně z tý kávy, kámo. Ty vol, má broku. Mě nevyhodí. Hail to the king, baby. Co to u všech šlapek? Powerbankov, každý tě třeba nezná. Každej ne, ale tihle určitě jo. Na 100%. Už se odhodlává, nezná jo, tak poslouchej. Poslouchej, 3, 2, 1. Ale můžu se tě zeptat? No. Udělal by si se mnou fotku? No jasně brácho, hned se mnou. Díky moc. Dětry. Oho, yes! Po 50% víc damage. Jo, já jsem dostal díky chatu kartičku. Vy jste tak hodní chaty, já vás miluju, pojďte sem. Pojďte sem. Já jsem si shodil monitor. Ano a oštím ju. Ty jsi taký kokot, úplně tupá piča. Čo tu stvář? Stoj! Stoj! Až nás uvidí, dostaneš instantně jako vypínáky. Nechoď tam! Zpátky! Miny. Jak mám k***a vidět, že tam jsou miny, vole? Mně se to fakt stalo. OK lidi, děkuji vám moc za zhlédnutí dalšího Week of Legends, děkuji moc členům za podporu. Pokud byste se chtěli taky za 30 korun měsíčně stát členem, budu velice rád, protože tady tento pořad sám o sobě toho tolik nevydělává, protože YouTube si myslí, že kozy a mouram v plavkách jsou nahota, i když se člověk odvolá, ty vole. Lidi na to vyloženě kvůli tomu ještě potřebují občanku, aby se na to vůbec mohli podívat na to video. Tak samozřejmě každý příspěvek je velice dobrý. A nebo kašlete na to, já vám tam někde šoupnu zase někdy reklamu. Mějte se krásně, dobrou noc, teda uvidíme se v neděli. Mějte se, čau. Teda ve středu.